Zajímá vás takové školení, které pro vás bude opravdu přínosné? Chcete vědět, co vás mohou naučit ti nejlepší školitelé z Čech, Moravy a Slovenska? Jmenuji se Ivo Toman a většinu svého dospělého života školím. Ve spolupráci s Mladou frontou jsme pro vás připravili konferenci Nejlepší školici mozky. Tato konference se bude konat ve čtvrtek 1.10.2015 v Brně v Sonocentru. Pokud vyhledáváte kvalitu a nechcete ztrácet čas spoustou různých doprovodných programů a spoustou řečníků do počtu, pak právě pro vás jsme vybrali 6 nejlepších školitelů z Česka a Slovenska. Ze Slovenska tam bude například Peter Urbanec, podle mého názoru asi nejlepší slovenský školitel. Dále Katarína Kovalčíková, která je evropskou šampionkou v řečnickém projevu za rok 2011. A Peter Krištofovič, známý slovenský podnikatel, miliardář a motivátor. Z Čech, kromě mě, přijde Petr Ludvík, který je autor knižního bestselleru Konec prokrastinace. Chcete vědět, co vše vás mohou naučit ti nejlepší školitelé z Česka a Slovenska? Pak přijďte 1.10. do Sonocentra v Brně na konferenci, která u nás nemá obdoby. Přihlaste se na www.nejlepšimozky.cz.